Dobrý den, vážení diváci, vítám vás u sledování pořadu Pod lupou. Nyní se podíváme na videoukázku, která nám přiblíží dnešní téma. V Ostrově se začátkem září poprvé uskutečnily farmářské trhy. Dosavadní vývoj zatím jasně ukazuje, že zájem české veřejnosti o nákup čerstvých a kvalitních plodin a produktů je obrovský a neustále roste. Proto se začínají prosazovat farmářská tržiště na nejrůznějších místech České republiky a trhy se tak konají v pravidelných intervalech. Zájemci o zdravější potraviny si mohou vybrat ze širokého sortimentu zboží, například ovoce, zeleninu, ryby, drůbež, mléko a mléčné výrobky, pečivo, uzeniny, maso ze zdravých chovů a další. Potvrdily se tak informace, že lidé mají právě o takovouto formu prodeje veliký zájem a že je navíc berou taky i jako prostor pro přátelská setkání. Jsme zpět ve studiu a já u nás už vítám paní Věru Černou, organizátorku farmářských trhů. Dobrý den. Dobrý den. A ráda bych se vás zeptala, co vedlo město Ostrov k uspořádání farmářských trhů. Kde se vlastně vzal ten prvotní impuls? Tak především to určitě bylo přání občanů města, protože v nedalekých Karlových Varech proběhly farmářské trhy již několikrát. Ten impuls, ten poslední, vyšel z úřadu města, z vedení města. Ještě bych dodala, že pověřený byl Dům kultury Ostrov provedením této akce, čili pan ředitel inženýr Marek Poledníček nás všechny sezval, rozdal nám úkoly a můj úkol byl organizovat farmáře na Mírovém náměstí. Takže lidí, kteří organizovali farmářské trhy, bylo víc. Ne jenom vy, nebo pomáhal vám s tím někdo? Samozřejmě na každé akci se zúčastní spousta lidí. Moji kolegové, například kolegyně z informačního centra, pomáhali. Paní produkční dala s panem ředitelem dohromady program. Technici museli připravit technickou stránku věci. Já vám prozatím poděkuji a nyní se podíváme na první část ankety a nás zajímalo, zda jste byli na farmářských trzích a co vás tam nejvíce zaujalo. Byla jsem na farmářských trzích, líbilo se mi tady, hlavně jsem to ocenila jako matka kvůli svým dětem, protože bio potraviny nebo vůbec potraviny české výroby dneska nejsou až tak moc dostupné. Takže určitě bych využila náměstí na to, aby se častěji, možná i pravidelně opakovaly farmářské trhy. Matky nebo vůbec všichni lidi si tady můžou v pohodlí města vybrat. A hlavně jsem tady ocenila to, že všechno bylo čerstvé, všechno bylo domácí a určitě se mi to líbilo. Na trzích jsem byla, velice se mi líbila čerstvá zelenina, to vypadalo opravdu moc krásně a překvapila mě pražená, domácí pražená káva a doprovodný program pro děti. Skákací hrady obzvláště. Byla jsem na farmářských trzích, sice jsem dorazila v odpoledních hodinách, ale tak nějak docela jsem jako využila to, co se tady nabízelo. A co se mi moc líbilo, tak určitě to místo, kde se to organizovalo, že se tady mohlo sejít co nejvíce farmářů. A pak taky tady ty doplňky třeba. Děti tady měly atrakce, skákací hra, byly tady možnost i vlastně teplého občerstvení, takže taková jako v globálu akce bych řekla dobrá. Byla jsem na farmářských trzích, zaujala mě čerstvá zelenina. Sice jsem byla až ke konci, ale velice se mi to líbilo a chtěla bych, aby se to opakovalo. Navštěvuju farmářské trhy a i ne navštěvuju, ale kupujeme tam rádi zboží. Je tam čerstvé zboží, vonavé a ceny jsou přijatelné. Byla jsem, líbilo se mi. Sortiment zboží, nabídka, čerstvé zboží a hodně lidí, hodně zákazníků, když jsem byla já. Ano, a co mě zaujalo, tak nejvíc ovoce, zelenina, úžasný všechno, krásně čistý, příjemný prodavači, takže jsme byli maximálně spokojení. A co bylo úžasný, tak to byl chléb, že jo, pečivo.
No tak trošičku se to rozveselilo tady, no. Bylo to takový živější, to je jasný, že. Nebylo to takový fádní, no, že jako pořád. No. A že si člověk mohl koupit něco takhle, ochutnat aspoň, nějaký pečivo a tak. No, já jsem si toho moc nekoupila, protože jsem sama, takže moc nepotřebuju, no. Byla jsem se podívat, určitě bych to rozšířila, udělala bych jako víc těch stánků, no a zaujala mě tam zelenina a pečivo, chleba hlavně. V anketě jsme viděli, jaké měly farmářské trhy úspěch u veřejnosti. Jak se vám líbily názory občanů? Mně se samozřejmě chvála na farmářské trhy líbila, ale znamená to pro nás nasazení vysoké laťky. Samozřejmě, že nám přálo krásné počasí, bylo sluníčko, teplo. Farmáři přijeli poprvé, takže vlastně všechno, co je poprvé, tak lidé jsou na to zvědaví. Přišlo spousta zájemců nakupujících, takže jak nakupující, tak farmáři byli spokojení. Takže ne, že bychom se obávali dalších farmářských trhů, ale samozřejmě je musíme o to lépe připravit. Splnilo to tedy vaše očekávání? Já to musím rozdělit, tuhle odpověď, na dvě části. První část je organizační složka této akce. Tam bych řekla, že to asi splnilo na 100% naše očekávání. Samozřejmě, že to město stálo dost peněz, protože k tomu byl vybrán poměrně bohatý doprovodný program, byla objednaná country skupina. Druhou část vlastně tvoří moje dojmy jako spotřebitele, protože to mě teda naprosto uspokojilo. Bylo tam spousta všeho možného, čerstvého zboží hlavně, které nám chybí v různých supermarketech, a proto si myslím, že také tato akce měla tak veliký úspěch. Uspořádat farmářské trhy určitě není jednoduché. Už jste měla nějaké zkušenosti s organizováním podobných akcí, nebo to byla vaše premiéra? Premiéra to rozhodně nebyla. Organizuju již 4 roky u Domu kultury klášterní slavnosti a Michalskou pouť. Loni také poprvé adventní trhy, takže už jsem trošku ostřílená. Ale každá ta akce je vlastně nová, něčím něco nového mi přinese. Mám zase nové zkušenosti. V tomto směru bych řekla, že to bylo velice příjemné setkání, protože ti farmáři, prodejci byli hrozně vstřícní lidi a byli velice příjemní. Taky je pravda, že vlastně ta atmosféra pro ně byla tak pěkná, vytvořená v Ostrově tak pěkně, že prostě byli všichni spokojeni. A jak přijali pozvání farmáři na ostrovské úplně první farmářské trhy? Samozřejmě, že pravděpodobně trošku s nedůvěrou, protože Ostrov je malé město, obávali se, aby vůbec teda prodali dost svého zboží. Většina těchto prodejců byla zvyklá jezdit do Karlových Varů, kde je poměrně velký zájem nakupujících, ale v Ostrově byli spokojeni. Dopadlo to dobře. Nyní se podíváme na druhou část ankety, kde nás zajímalo, co vám zde na farmářských trzích naopak scházelo a co byste vylepšili. Scházelo? Možná, že by se klidně mohlo přihlásit víc těch farmářů nebo vůbec těch pěstitelů a těch lidí, kteří mají co nabídnout, protože i když tady toho tedy bylo dost, tak já jsem přišla v pozdějších hodinách, určitě v té době už třeba nebylo k dostání dost masa nebo takovýchto výrobků, vajíčka, ale jinak si myslím, že bych nevylepšovala téměř nic, akorát tedy, aby to bylo častěji. Asi mi nescházelo nic, pouze můj čas. Neměla jsem čas to projít pořádně. Takže určitě by se dal vylepšit širší sortiment, to znamená co nejvíce farmářů, klidně nejenom z blízkého okolí, ale i z větší dálky. A co mi tady rozhodně chybělo, tak vyřešení nebo otázka hygieny a toalet. No já nevím, co by mě scházelo, no tak ještě nějaké jiné potraviny.
a trošku lacinější. Asi tak bylo všechno, no. Nevím přesně. Dobrý brambory měli tady, to bylo výborný. No jinak asi si zatím na nic nespomínám. No, vylepšil bych, aby byly častěji ty farmářské, ty v první řadě. A aby byly stále, aby to nebylo jenom sezónní a chvilkový. Co by mi scházalo? Možná by to chtělo větší prostor pro farmářský trhy, jinak mě nescházalo nic. Nedokážu říct, co by mi scházalo. Ježíš, ani teď momentálně nemůžu říct, co by mi scházelo, protože tam bylo opravdu všechno, co člověk potřeboval nebo co chtěl, sýry, že jo, ryby, všechno. Takže nevím, asi všechno, to bylo uspokojivý všechno. Ježíš, to nevím, to vůbec nemám zdání, nic, ne to, no. Říkám, já jsem sama, takže už toho moc nepotřebuju, ale takhle. Bylo to hezky, takhle člověk se mohl podívat a něco si jí koupit a bylo to takový zpestření, bych řekla. I ty dětičky byly pěkný, co to, no. Člověk se potěšil, no. Že bych to rozšířila. Určitě bych udělala těch stánků víc. Jak jsme slyšeli názory nakupujících na farmářské trhy, je ještě něco, co by se dalo vylepšit nebo co by se mohlo vylepšit před dalšími, třeba plánovanými farmářskými trhy? Samozřejmě město, Ostrov stály ty první farmářské trhy poměrně dost prostředků, protože bylo nutné zapůjčit stany pro prodávající. Abychom se tomuto vyhnuli, bude třeba zajistit prostředky na nákup stanů, abychom ty stany nemuseli půjčovat. Snažíme se sehnat prostředky například vypsáním grantu nebo projektů, zatím neúspěšně, ale pokračujeme ve snažení dále. Takže jsme se rozhodli, že další farmářské trhy uspořádáme 11. listopadu. Opět na Mírovém náměstí, zatím pozveme farmáře, kteří mají svoje stánky nebo prodávají rovnou z vozů. A v příštím roce doufejme, že už bude tento vážný problém vyřešen. Nyní se podíváme na poslední část ankety, kde nás zajímalo, zda byste uvítali, aby farmářské trhy probíhaly častěji i u nás v Ostrově. Rozhodně a hlavně tady v těch prostorách náměstí jsou na to vhodné podmínky, náměstí není využité a je to tady prostorné, takže uvítala. Trh bych určitě opět uvítala, hlavně kvůli zelenině a výběru mléčných výrobků, které to byly opravdu krásné. Tak určitě bych to uvítala a vzhledem k tomu, že to byl první ročník, tak doufám, že i jako ostatním se to líbilo, že ta akce bude podpořená. A určitě je to dobrý v tom, že teda máte tady široký výběr potravin, i třeba kvalitních potravin a myslím si, že se tady každý mohl jako najít to svý a určitě jako dobrá akce. Děti se mohly zapojit, takže určitě jako fajn věc. Jistě uvítala bych to, protože kvůli té čerstvé zelenině a sýry čerstvý, maso tam bylo čerstvý. Tak to by bylo jako velice dobrý, kdyby byly častěji a kdyby to bylo ještě spíš dopoledne, než odpoledne od jedné hodiny. No to jsem se zmínil, ano, stále by měly být. Stále, protože produkují to taky stále, že jo. Příroda funguje pořád, v zimě ve skleníkách, mohly by být pořád. V zimě v menším teda rozměru, ale stále po celý rok by mohly být. Určitě, já myslím, že by si i zákazníci zvykli, že by probíhali častěji a chodili by pravidelně a těšili by se, věděli by, co by mohli nakoupit. Určitě, v každém případě. A moc bych se na ně těšila. Určitě lidi, bylo tady hodně lidí teda, no. Já myslím, že byli i ty farmáři spokojení. Určitě bych je uvítala, aspoň jednou za měsíc, kde mě teda skutečně zaujal ten čerstvý chleba, kde bylo vidět, že pečený v peci, že to není teda zmraženého těsta. A určitě ta zelenina a možná i ty sýry čerstvý, já nevím, ovčí, kozí, to by se tady taky hodilo. Farmářské trhy byly velice dobře zorganizované. Bylo to na dobrém a rozlehlém místě, kde každý prodávající měl dostatek místa k prodeji. Také o kulturní vyžití návštěvníků bylo postaráno.
pozvání přijela country skupina Bankrot. Dále jsme mohli vidět taneční soubor Majoretek a i nejmenší se mohli zabavit ve skákacích hradech, které na akci zapůjčil Městský dům dětí a mládeže v Ostrově. K osvěžení návštěvníků byl postaven stan s občerstvením. Farmářské trhy se těšily hojné účasti nakupujících, jak jsme viděli v reportáži, a podle ankety by farmářské trhy občané Ostrova uvítali častěji. Myslíte, že by i u nás v Ostrově mohly být farmářské trhy častěji, alespoň jednou do měsíce? Vzhledem k tomu, že jsem zmiňovala již v předchozím rozhovoru ten velký nedostatek, že nemáme stánky nebo stany pro prodávající, zatím budeme pořádat letos ještě jenom jedny farmářské trhy, a to 11. listopadu. Něco podobného, už to nebudou jenom farmářské trhy, ale další trhy adventní budeme pořádat 27. listopadu, to bude první adventní neděle a bude pak následovat slavnostní rozsvícení vánočního stromu. A za 14 dní potom, 11. prosince, budou další adventní trhy. Na tyhle trhy samozřejmě pozveme i farmáře, ale již to nebudou jenom farmáři, budou tam samozřejmě i jiní prodávající. Ráda bych vám pro tuto chvíli poděkovala za vaši účast ve studiu a popřála bych vám mnoho úspěchů ve vaší činnosti a těšíme se na další spolupráci. Já děkuji za pozvání, děkuji především za všechny moje kolegy, kteří všechny trhy, adventní trhy a všechny vůbec kulturní akce v Ostrově pořádají, protože jeden člověk nikdy neznamená nic, všichni musí spojit svoje síly a pak to může dopadnout takhle třeba například jako teď ty poslední farmářské trhy. Já poděkuji také návštěvníkům trhů, protože oni jsou ta důležitá součást, proč jsou potom farmáři spokojení a přijedou rádi opět. Děkujeme za pozornost a těšíme se na viděnou. Naschledanou.